Milé děti, vážení rodiče, dovolte, abychom vás pozvali na zápis do mateřské školy, který se uskuteční 14. května od 8 do 15.30 hodin v budově mateřské školy. Před samotným zápisem se nezapomeňte registrovat. Abyste věděli, jak to v naší mateřské škole chodí, zveme vás před zápisem na den otevřených dveří, který se uskuteční 7. května. Veškeré informace k registraci zápisu a ke dni otevřených dveří jsou na stránkách naší mateřské školy.